Et j'ai quand même meilleur son. Ok. Il a mis tout sur le bon bout, là. What? Na okna. Zastavil se ti. Jeden běží zada. Dobre, dead. A druhý běží za ním, jo. Hazím frak. Nic. Ninja, ty vole. Ty vole, to je zase ten kokot z těch minulých her, ne? Martiny Henry, vole, se světlíci. Oh my god, no this shit again. Co nebylo po mně? Headshot. Co snažil trefit tebe? Nebo? Já nevím, ale jsem neslyšel ani průlet, on se trefil asi do nějaké překážky před sebou. Čekal Hexory nebo něco, ani vůbec nevím, když to tam hodil. No tam měl lootbox. Jo, je to jo. Červené? Nešel. Já chci ještě obrat toho druhého, fuck. Volá. Au! Vstal jsem. Jo, tam nebyl sám. To bylo zase ten Iron Rock smr. No tam, kde si ho sundal. Tam, ty budek. Jsem dostal. Park jsem. Of course, že tam nebyl sám, no. A ještě to je červené, jo? Mi chceš říct? Jo, byl tam vlastně někdo. Holy shit. To ono bude zvednout, že? Ty šo... Jo, před... Uhasil ho. Šel dovnitř. A... Počkej, to jsou... Jo, vidím. Mountain Man. Za červeným barakem. Tam nějaký je. Jo, tam je. Doleva jde, ode mě. Čet. Jeden hit. Fucking hell, kaž zdrhal, aha. Je, míří tady na mě zase. Je víc vpravo. Fuck. Dík. Mám choke bombu, no, wonderful. Hi, bombu, no. Počkej, ho vidíme. Kde? Oni tam jsou dva, to jsem až potrdel. Vel, hlavu na cestě. Nic. Dead. A ještě jeden tam byl bílý. To druhého se neviděl, co si děláš kozí. Byli v těch křacích tady. Okay. Jo, je tam. Asi. Jo. Nic, já tež. Lečím se. Jenom zombie kašet. Čekal na pole, asi doleva, že? Doleva? No. Nevím, zombík tam šel na pole. Ten je mrtvý, ten jeden furt? Jo, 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 tady. Je, on je mrtvý, what? Ok. Toho zombík dodělal. Asi jo.
mrtvý. Hetko tady klečel a mizil doprava. Mizila něco doprava, no. A druhý byl bílé triko nějaké. A vlevo od téhle zdi. Zašel zpátky. Pokud nemám halucinace, ne, tam. Dobre. Hetka. Bysme měli. Nevím, na co čekali. Asi nebyli ti, co stříleli tím pádem. Veterolí mačeta. Veterolí na Gant silenced. A to, co jsme slyšeli, byl... Nebo Mosin mi přišlo. Ta lidka skoro stejně. Já vím, já jsem si ho už tolikrát spletl právě, že teď si tím nejsem úplně jistý. Je tam. Raiden. Pravo dole? Jo. Další hetka, ježišmarja. Čtvrtý byl, přišlo vlevo víc. Nebo co to bylo za střel? Přebíjí tady revolver někde možná, ne? Ačkej, tady leží mrtvý, toho klučka. A to možná kryli ti dva, aha. Okej. Okay. No, jsme to vyřešili za ně zase. Všechno. A hráč. Levo od cestí. Aha. Já vybíhal. Hit. Dva tam jsou. Balečkujou. Nevětšinou. Hit. Tak. To mají asi nepřítelé vevnitř. Nechápu, co tu dělají. Ne. Jop. Takže tam bude ještě někdo uvnitř. No, tady v tou zemi ještě druhého bose. A tohle ještě neukryjí. Ale už se blížíme na nahoru na kopec. A je doprava za budou. Běží dál. No, dovnitř máš náš. Ten branc je můj. Přede mnou někdo. Dobré, no ho mám. Je to druhá. Dobré, oba dva. A proběhl tam lol, byl po nás. Headshot jeden, na mostě druhá, před ním. Jo, je tam, aha. Ty byla až tak daleko, nice. A kam šla doleva?
doleva, doleva, no. Je tam furt. Před mostem nebo za mostem? Za mostem. Prakticky u té mrtvoly, furt. Ale po Moltonovi nevím už, no. Leží tam ještě? Jo, jo. Akorát, kde je ten most? A tady. A Springfield nebo Henry. Hetka, nevím. Možná hit jenom. Ty šel si umřít? Asi ne. Teď. Dobre, teď. Teď umřel. Kroky vpravo byly nějaké? Právě, no. To se ptám. Jo, je to. Kde jsem neviděl, odkud po tobě pálí vůbec. Zleva, no někde skoro už od toho mostu, ty. Bullshit. Celý server na jednom bossovi. Si byl před tebou Černikova. Běžel ke mně nebo ode mě? K tobě, ale ne tak blízko.